Co se stane, když se přestup nedokončí? V dnešním videu si ukážeme, co se děje, když se přestup na poslední chvíli zruší, jak se chovají hráči. Co případným přestupům může zabránit, ukážeme si, proč si na poslední chvíli stroskotal přestup Alexise Sancheze do Manchesteru City a proč nevyšel Suarezový přestup z Liverpoolu do Arsenálu už před několika lety. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Mimochodem na mém osobním účtu vyšlo video, ve kterém jsem dělal 24 hodin sluhu, takže pokud se chcete podívat, jak jsem se trochu potrápil, tak odkaz na video máte v popisku a doporučuji, je to sranda. Zároveň v naší uzavřené skupině máte Možnost sledovat videa úplně bez reklam, takže během videa nebudete mít vůbec žádný reklamy. A tenhle týden v pondělí jsem dělal do uzavřené skupiny taktické video o Kantem a Chelsea, takže kdo ještě nejste v uzavřené skupině, tak v popisku videa máte odkaz, přes který se tam můžete připojit, a zároveň je v popisku i odkaz na náš fotbalový merch, kterým naší tvorbu můžete taky podpořit, aby bylo více podobných, taktických anebo zajímavých videí. Ale teďka už pojďme na dnešní video. Bylo 10 večer, poslední den přestupového období a Daniel James, kterého dnes už můžeme znát jako křídelníka Manchester United, tehdy ladil přestup ze Svoncí do Lícu United. Celé odpoledne strávil na tréninkovém hřišti a večer v kanceláři na Ellen Road. Osobní podmínky? Dohodnuty. Zdravotní prohlídka? Hotova. Fotografie pro média a na sociální sítě s číslem 21? Hotovi. Vše vypadalo dokonale, zároveň i pro Daniela Jamesa se to zdal jako výborný krok, protože by hrál za tým, který bojoval o titul v druhé lize a usiloval o přestup do Premier League, navíc pod progresivním Bielsou. Bylo však 11 večer a kluby se stále nedokázaly dohodnout na finální části za přestup a celkovém rozložením pladeb, včetně konkrétních bonusů. Plán byl takový, že Leeds zaplatí 1,5 milionu liber za půlroční hostování od ledna do konce sezóny. V součástí celého přestupu měla být i klauzule, která by se aktivovala v případě, že by Leeds postoupil do Premier League a následně by museli zaplatit dalších 10 milionů liber za trvalý přestup. Problém byl v tom, že Svoncí chtěla větší platbu předem a nestačilo jim pouze 1,5 milionu. a Kvůli tomu se celý přestup zhroutil a vzhledem k nedostatku času se nestihl vůbec dokončit. V momentě, kdy se celý přestup zhroutil, tak se ke všemu vyjádřil Viktor Orta, sportovní ředitel Lícu. Nevím, co zostane v budoucnu. Ani s ním, ani s námi. Jsme v situaci, ve které nikdo nevyhrál. Svoncí bude mít hráče, který chtěl přestoupit. Samotný James bude nešťastný, protože se chtěl posunout výše, a Líc pro změnu nedokázal získat svého vysněného fotbalistu. Zkrátka, nikdo není určitě spokojený. Nakonec však po dalším půlroce ve Svoncí přestoupil Daniel James do Manchester United, čímž se situace naprosto obrátila a nakonec se může radovat, i když tehdy v lednu mu dospěvu určitě nebylo. Jak byste se zachovali v celé situaci vy? Byli byste naštvaní na Svoncí a trucovali byste v případě, nebo v situaci, kdybyste byli Daniel James? Chtěl byste si přestup... Dejme tomu vytrucovat, anebo byste to hodili celý za hlavu a makali byste zase naplno? Dejte mi to vidě do komentářů, jak byste se v takovéhle situaci zachovali vy. Další takový případ může být Alexis Sanchez, jenž už počítal s tím, že odejde z Arsenalu. Byl srpen 2017 a poslední den letního přestupového období. Alexis byl na reprezentačním srazu z Chile, kde se s národním týmem připravoval na klíčový zápas kvalifikaci o mistrovství světa proti Paraguaji, ale jeho myšlenky byly úplně jinde. Očekával přestup do Manchesteru City. Oden dříve byl nesoustředěný myšlenkami jinde, což vycítili i jeho spoluhráči, ale odpoledne dostal zprávu, že ho od přestupu do Manchesteru City drží pouhé formality a vše by mělo být dořešeno během následujícího dne. V momentě, kdy tuhle zprávu dostal, tak to řekl reprezentačním spoluhráčům, kteří mu gratulovali, včetně Claudia Bráva, který se měl stát jeho spoluhráčem také v klubu. Následně Alexi slíbil, že od téhle chvíle bude plně koncentrovaný na zápas v Paraguayi, který jej čekal už další den. Arsenal už přijmul nabídku 55 milionů liber a dalších pět v případných bonusech od Manchesteru City, ale vzhledem k tomu, že Oxley Chamberlain odešel do Liverpoolu, tak nechtěli pustit Alexise, dokud nepřivedou nějakou náhradu. Vše probíhalo v pořádku, Arsenal poslal nabídku do Monaka za Tomase Lemara a byla přijata. Samotný Lemar byl ve velice podobné situaci jako Alexis. Právě se s národním týmem Francie připravoval na reprezentační duel, tentokrát proti Holandsku. Problém byl, že to stálo na Lemarovi, který se musel během Jednoho dne rozhodnout, navíc ho čekal důležitý reprezentační zápas s Holandskem, a celé léto se řešil jeho přestup do Liverpoolu, který nakonec nedopadl. Na mladého Francouze to byl příliš velký tlak, a nakonec Arsenal odmítl, s čím padl i přestup Sancheze do City, protože Arsenal nebyl schopný sehnat adekvátní náhradu včas. V Manchesteru City byli nepříčetní, protože všichni počítali s jistým přestupem Alexise, ale nakonec to vše padlo úplně na poslední chvíli, což zničilo plány také samotnému Guardiolovi, protože nedokázal žádnou náhradu už sehnat. Lemar byl tehdy psychicky v pořádku, proti Nizozemsku převedl vynikající výkon a dokonce dvěma góly pomohl k výře 4-0. Zatímco Alexisův výkon byl příšerný a Chile dokonce 0-3 prohrálo a to v klíčovém duelu s Paraguay. Alexis byl zničený. Už nechtěl hrát za Arsenal a přestup do City měl být nejenom vysvobozením, ale zároveň i posunutím na novou úroveň, kde měla vyvrcholit jeho kariéra. Tehdy to byl nejlepší hráč Arsenalu a on byl i tím hlavním tahunem. V City měl být také jednou z hlavních hvězd, ale s předpokladem vítězství několika velkých trofejí. Tehdejší Alexis byl nezastavitelný a společně s Hazardem a Kevinem to byli nejlepší hráči v Premier League. Stejně jako v prvním případu, tak i tentokrát to hráče zničilo a u Alexise můžeme říct, že mu to prakticky zničilo celou kariéru. O tohle momentu už to nikdy nebyl ten Alexis, kterého jsme znali. Půl roku se v Arsenalu trápil, poté o 6 měsíců později přestoupil do Manchester United, ale ani zde se mu kariéru už nastartovat nepovedlo. Tenhle moment v něm zkrátka něco psychicky změnil a už se nikdy nedokázal vrátit na předchozí úroveň výkonu. A jak si myslíte, že by dopadl Alexis, pokud by tehdy přestoupil do City? Byl by dneska jeden z nejlepších křídelníků na světě, nebo by jeho výkony šly dolů i v modré části Manchesteru? Dejte mi vědět váš názor do komentářů a jak si myslíte, že by to s Alexisem dopadlo. No a takových případů bylo mnohem více. Gareth Bale nemohl přestoupit do Real Madrid o rok dříve, když se jeho přestup finišoval. Na poslední chvíli se zrušil přestup také Luise Suarez do Arsenálu, Což bylo vtipný, protože Suárez měl ve smlouvě klauzuly, že Liverpool musí přijmout nabídku za určitou sumu, pokud přijde od klubu, který hraje ligu mistrů. Arsenal přišel s touhle nabídkou, takže ji Liverpool musel přijmout, jenže si vedení Arsenal neuvědomilo, že čtvrté místo zaručovalo pouze kvalifikaci do ligy mistrů, ne přímou účast. Na což se tahle klauzule nevztahovala a Liverpool tedy Suareze nemusel prodávat. Měli to výborně pořešený, protože ta klauzule trvala pouze do určitého datumu, a v moment, kdy se Arsenal už kvalifikoval do ligy mistrů, tak ta klauzula neplatila. Zkrátka, bylo to dobře vymyšlené od právníků, respektive vedení Liverpoolu, velice chytře a počítali i s tou variantou, že by ho mohl chtít někdo, kdo skončí na čtvrtém místě. Hodně chytrý se stane Liverpoolu. Paradoxně poté přišel velký rok Liverpoolu, ve kterém téměř vyhráli titul, ale nakonec Gerard uklouzl a sen se rozplynul, ale všemu předcházel nedokončený přestup Soareze. S podobným přístupem se setkal také Riyad Mahrez, kterého na poslední chvíli odmítli pustit do Manchesteru City, přestože o rok později si přestup stejně uskutečnil. Podobnou situaci zažil Virgil van Dijk, jehož dohodnutý přestup do Liverpoolu také zrušili, ale nakonec se přesunul pouze o 6 měsíců a v lednu nakonec taky přestoupil. Zajímavé ale je, jak moc dokážou nezdařené přestupy hráče ovlivnit? Marezovi se v Lestu nedařilo navázat na výkony před zmařeným přestupem a znovu ožil až po přestupu do Manchesteru City. Van Dijk zažil asi nejhorší půl rok své kariéry, když jeho výkony v sousednu ani zdaleka nebyly na té úrovni, kterou bychom očekávali. I proto panovala velká očekávání, že stál Liverpoolu 75 milionů liber Přestože výkony Fandajka v posledních měsících v dresu sousednou takovou cenovku ani zdaleka neměli a určitě to nebyla, nebo ty výkony nebyly v takové cenové relaci. Poté je tu ale případ Suáreze, který byl úplně jiný než všechny ostatní. Po zmařeném přestupu si ho vzal na starosti Steven Gerrard, který se ho zeptal. Opravdu chceš jít do Arsenálu? Pokud si vyčistíš hlavu a tahle sezóna se ti opravdu povede, tak půjdeš do Real Madrid nebo Barcelony. A to je podle mě to, co doopravdy chceš. No a to se přesně taky stalo. Soares zažil životní sezónu, Liverpoolu téměř vystřílel titul a nakonec ho koupila Barcelona, ve které působí dodnes. A kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby tehdy přestoupil do Arsenálu. Jeho kariéra by se tímhle krokem určitě zpomalila a dost možná by podobný vrchol v Barceloně nezažil. Podobný případ je James. Přestup z Lícu nevyšel, ale o půl roku později ho podepsal Manchester United. To taky není vůbec špatný příběh a nevydařeného přestupu do Lícu určitě nelituje. Naopak je bez zporu rád, že to tehdy nevyšlo. Své si zažil také James Milner, který v sezóně 2005-6 hostoval z Newcastle v Astonville a v létě 2006 se mělo roční hostování změnit v přestup. Všechno už bylo domluvené, ale poté tehdejší vedení Newcastle odpoledne změnilo názor, přestože ještě ten stejný den ráno řekli Milnerovi, že může přestoupit. Už měl za sebou zdravotní prohlídku v Astonville a čekalo se pouze na podepsání formalit a finální smlouvy, Nej z Newcastle přišla informace, že se přestup ruší. Jako důvod uvedli, že se nedohodli na přestupu Marka Viduky z Middlesbrough právě do Newcastle. Jak paradoxní, když to jsou typologicky naprosto rozdílní hráči, kteří na sebe nemají žádnou souvislost a za normálních okolností by neměli mít, nebo přestup daného hráče by neměl mít vliv na přestup druhého hráče. Minimálně pokud se bavíme o správném managementu a tak dále, ale to je něco, co tady řešíme neustále, že ty přestupy zkrátka nikdy nedávají smysl. Ale jak říkám, nepamatuju si tu situaci, nechci do toho teďka popichovat, jenom mi přijde vtipný, že <laughs> záložník má nějaký vliv na útočníka a Milner a Vidaku, uh, Viduka jsou totálně rozdílný typy hráčů. Jo, není to ofenzivní záložník za tvořivýho útočníka. Je to zkrátka Viduka je prostě klasická devítka nebo byl klasická devítka hráč do Vápna, zatímco Milner byl něco mezi středním a defenzivně krajním záložníkem. Takže <laughs> prakticky žádná souvislost mezi nima, ale je to tak, jak to je, někdy to v těch klubech zkrátka smysl nedává a my s tím, že se neuděláme maximálně, to tady můžeme zmínit a ukázat, jak by to šlo udělat jinak. Každopádně Milner byl rozčílený a po návratu do Newcastle hodně podrážděný. Sice ho po návratu uklidnil tehdejší manažer Newcastle, který mu řekl, že je pro něj Milner důležitý hráč a že je rád, že nakonec přestup nevyšel. Jenže o víkendu nebyl Milner ani na lavičce náhradníků a členové Newcastle vzpomínají na to, že takhle rozčíleného Milnera nikdy neviděli. Nemohl tehdejšímu manažerovi přijít na jméno a dokonce došel do kanceláře a svého manažera vyzval, respektive nazval několika nelichotivými jmény a podle všeho si nebral žádný servítky. Nakonec však do Aston Villa přece jenom přestoupil, přestože to bylo až o dva roky později. Jak se na podobně zmařený přestupy díváte vy? Dejte mi to vědět do komentářů a případně je možné, že jsem na nějaký přestup zapomněl, nebo podobně zmařený přestup, tak mi to klidně taky můžete rád vědět do komentářů. No a v neposlední řadě nezapomeňte ani na to, že na mém osobním účtu vyšlo video, ve kterém jsem 24 hodin dělal sluhu, takže pokud se chcete podívat, pobavit, jak jsem se potrápil, tak odkaz na video máte v popisku. No a zároveň v naší uzavřené skupině máte možnost sledovat videa úplně bez reklam, jak už jsem říkal na začátku, vyšlo tam video o kantem, takže... Odkaz na video je v popisku, nebo ne na video, ale na to členství, ve kterém máte to video, je v popisku. Budem rádi, když tam připojíte, když nás podpoříte, aby bylo více podobných zajímavých videí. A samozřejmě tam máte odkaz i na merch, takže pokud byste ještě na videa chtěli koukat v cool fotbalový merchi, tak odkaz máte v popisku pod videem. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.